Inženýr Petr Růžička je majitelem společnosti MRG.cz a Koran. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Společnost Koran je výrobní a vyrábí naprosto specializované, úžasné, přesné nástavce na obráběcí stroje. Můžete nám ji přiblížit? Jo, určitě. Tady tohleto, co vám teď představím, to je pneumatické skličidlo PV 160, velikosti 160 mm. I na tohle skličidlo máme vlastní patent a dá se říct, že je to náš vlastní výrobek. Funguje to tak, že dá se ovládat pouze pneumatickou pistolí, která je součástí každého obráběcího stroje. Když se podíváme na to, tak vidíte, jak se čelisti pohybují. Tohle to nám představuje tady symetrický výrobek, který tam takhle vložíme a v podstatě se upne. Zdroj vzduchu dáme pryč a vidíte, že prostě upnutí je dokonalé. Takže výhoda toho pneumatického upínání je jednak ta rychlost a jednak asi taky síla, kterou si můžete regulovat. Jednak dá se regulovat síla a to, když se doplní tady nějaký manometr nebo nějaký ventil, tak v podstatě při jednom baru tak to upíná silou 0,6 kN. V podstatě, když dáme 7 barů, tak to upíná 6,7 kN. To je právě takový ten rozsah. Pochopitelně to pracuje ve všech polohách, upíná to jak za otvor, tak za vnější průměr. Další výhoda je, že přesnost najetí těchto čelistí je 2 až 3 mikrony. Čili se to doporučuje na velmi přesné výrobky, nebo dá se to používat v podstatě na jakýchkoliv obráběcích strojích. Jinak ještě po tom provedení máme dvoučelistový nebo tříčelistový, a nebo potom je provedení tady, co je ve vitrině, a tak tady potom máme vlastně představu jakoby kleštiny velkých segmentů, do kterého se dá vlastně upravit jakýkoliv obecně tvarovaný dílec. Ovšem vy těch přesných výrobků nástavců na obráběcí stroje vyrábíte mnohem víc a mnohem větší sortiment. Určitě, protože děláme kleštěnový upínače, a to jak standardní pro všechny možný konce vřetenů, konec vřeten, jak A24, A25, A26, A28, to je největší. A máme taky i teďkon takovou novinku, kterou bych vám taky chtěl ještě ukázat. Takže se jdeme podívat na novinku, kleštěnový upínač. To je krása, to soustružíte tohle? Ano, není to, tento dílec není vůbec broušený, ale pouze soustružený. V podstatě, když se podíváte i do vnitřní části, všechny funkční plochy jsou zase soustružený. Dílec je kalený na 60 rockwell a v podstatě my ho soustružíme na speciálně přesných strojích od firmy Kummer s přesností mikronů, což je obrovská výhoda, protože když se soustruží, tak vy můžete vzít třeba do hloubky desetiny. Když se brousí, tak musíte vzít pouze po stovkách nebo setinách milimetrů. Neboli prostě takzvané hardware, jak tomu říkají naši sousedé v Německu, je velice produktivní a v podstatě si rozšiřuje čím dál tím víc svoje místo v obrábění. Co tenhle kleštěnový upínač a ty nástavce k němu umí všechno? Ano, tohle to jsme vlastně vymysleli, to bylo na základě praxe, kterou jsme zjistili u různých našich zákazníků, kde vlastně se používají takzvané kleštěny s nosem. Při obrábění a upnutí potom dílce, který následně je obráben pomocí naháněných nástrojů, třeba vrtání nebo frezování, tak u tohoto typu dochází ke chvění nebo to upnutí není tak dokonalé, jak by jsme si představovali nebo potřebovali hlavně. Z toho důvodu my jsme upravili klasický bajonet, to znamená, to je ta matka upínací, tak, aby byla osazená, co je tady vidět. Tím vytváříme možnost, aby naháněné nástroje se dostaly co nejblíž vlastně k tomu čelu toho upínače. My jsme vnitřní část kleštěnové pouzdra prodloužili, ale kužel upínací jsme dali až na jeho vlastně něco možná nejvnější stranu. Tím pádem tady to můžeme si takhle předvést, že je to vlastně kleština je až na konci toho kleštěnového pouzdra. To vlastně se zapustí tady do toho bajonetu a vlastně největší upínací síla je na konci, vlastně v té špičce toho upínače. A tím pádem ta upínací síla je opravdu tak dostatečná a zlepšuje obrábění u těch našich soustruhů.
tím, že jste posunuli vlastně tu upínací sílu, tak se šetří i materiál na prořezu, protože ten nástroj může ano. až k tomu, že? A určitě, určitě, a dá se říct, že je to i lepší pro potom, pokud jsou stroje vybaveny protivřetenem, tak na to přejímání a tak dále, tak prostě my si tady můžeme, jak se říká, díl podržet, nebo prostě upravit ten proces toho obrábění, jak je to pro ten dílec nejvýhodnější. O vaše přesné výrobky není ovšem zájem jenom u nás, ale také v zahraničí, že? No, abych pravdu řekl, naším velkým učitelem je pochopitelně náš největší soused, to je Německo, kde já jsem měl tu štěstí, že jsem taky několik let nebo 3,5 roku jsem tam působil a tím pádem jsem získal velké zkušenosti a můžu říct, že na základě těch zkušeností jsme si i vybavili firmu nebo jsme ji postupně vybovali, aby jsme se dostali na takovou úroveň, jako jsme dneska. Akorát můžeme říct, dneska máme srovnatelnou technologii, jako mají Němci, akorát my to budujeme dneska, když máme rok 2014, 22 let, a oni na to měli kapánek víc místa, nebo víc času. Takže to je takový ten český pohled na tohleto. A ještě jednou takovou maličkost si dovolím poznámku. Víte, my jsme z dřívíška nikdo neměl žádný provozní kapitál. A to prostě, jak se říká, ty všechny stroje nakoupit a ty vlastně ufinancovat, na všechno si půjčit a vrátit, tak to si myslím, že byla ta největší problém a největší řehole těch výrobních firm, co jsou v České republice. Pane inženýre, vaše druhá firma MRG se zabývá dovozem obráběcích strojů. Teď tady stojíme u krásného CNC soustruhu. Co všechno takový stroj dneska umí? Víte, ten pokrok, nebo v podstatě ta vlastní výroba a montáž těchto obráběcích strojů se dostala na vysokou úroveň. Dneska je velká nabídka, dá se říct, úplně ta nabídka je daleko vyšší, než je poptávka těch obráběcích strojů, ale náš zájem se soustředil tenkrát na, dá se říct, země, kde prostě byly prostě nižší ty pořizovací ceny. A naším jako prvním úkolem bylo, když jsme si koupili první obráběcí stroje, tak je sami vyzkoušet. A to byl takový hlavní cíl, abychom prostě zjistili, co vlastně prodáváme. Čili vlastně my jsme to používali v naší vlastní výrobě a vlastně zjistili jsme, že tyto obráběcí stroje jsou dělané na takový klasický bázi. Základ lože je litina. Ta litina se většinou dneska vyrábí v podstatě v Číně, i se tam většina těch základových strojů nebo základů těch loží se vlastně odlévá v Číně. A potom okolo, a to je prostě otázka pro Mazák, pro Nakamuru a prostě pro jiný obráběcí stroje od jiných značek. A my jsme se dali potom dohromady v podstatě s firmou Goodway, která vlastně montuje tyhle ty stroje a vyrábí si revolvery hlavy a obrábí i ty základové lože, že vlastně skutečně ten stroj oni postaví. Oni ho pouze nemontujou, ale oni ho vyrobí. Z tohohle toho důvodu jsme vlastně měli o to zájem a zároveň ta pořizovací cena byla velmi příznivá. My jsme potom koupili několik strojů, dá se říct menší verze, střední a větší a podle zkušeností, které jsme získali, jsme, dá se říct, před 10 lety vlastně začali s pravidelným prodejem těchto strojů. Do dnešního dne jsme prodali zhruba přes 200 obráběcích strojů a můžu říct, že i zákazníci jsou opravdu zkušenosti, mají dobré zkušenosti a jsou spokojeni. Otázka je pochopitelně servisu. A hlavně nejde jenom prodat, ale jde vyřešit třeba technologii u toho zákazníka. A to je alfa omega. Neboli prostě nejde jenom o to vlastně dovést stroj, zprovoznit a prostě tady nashledanou. Ne, my se o toho zákazníka staráme dalších půl roku dál. A to v oblasti právě programování, což je důležitý, protože systémy tady u tohoto stroje jsou, je to systém FANUC, postupně se vyvíjí ta řada, furt to, jsme začínali od IT
OITB, teď je OITD už a v podstatě to uspořádání je velice, dá se argumenticky velmi, velmi dobře uspořádaný a prostě je výhodný pro tu vlastní obsluhu. Jinak prostě tyhle ty stroje jsou, ten soustruh, co tady vidíte, to je klasický soustruh s jedním vřetenem, s jednou revolverovou hlavou a s poháněnými nástroji a koníkem. Dá se říct, že k tomuhle tomu stroji se dá dále potom připojit podavač automatický, podavač dlouhých tyčí nebo krátkých tyčí a tenhle stroj má i lopatku, která odebírá hotové dílce a hází je tady prostě do kaslíku. Čili prostě tady je vidět, že v podstatě stroj může prodat jak manuálně, s kusovou, pro kusovou výrobu, tak prostě sériovou a více sériovou. Co všechno společnost MRG.cz nabízí? Jaký sortiment? Krom těchto soustruhů od firmy Goodway nabízíme obráběcí centra od firmy Topr nebo Oymach. A potom vlastně máme velkou škálu podavačů od švýcarské firmy LNS a to se můžeme na ní teď přijít, na ten jeden podavač podívat. Tak takhle vypadá automatický zásobník a podavač dlouhých tyčí Sprint 53. Co takový stroj dneska všechno zvládne, pane inženýre? No, umí toho poměrně hodně. Tento podavač dlouhých 3-metrových tyčí je vlastně největší, který v současnosti firma LNS vyrábí, protože je až do průměru 80 mm. To znamená, je zhruba od průměru 24 a to je tak velký rozsah, když si představujeme 3-metrovou tyč o průměru 80 a když se dá obrábět ve stroji, který má třeba má otáčky 2000 otáček za minutu, tak si dovedete představit, jaký tam ty momenty a ty odstředivé síly působí a v podstatě jde o to, aby prostě tyhle ty síly byly dobře zachyceny. Podavač se skládá vlastně ze základu, to je vana, potom je to tlačník, ten tlačník se pochopně při tom podávání styčí automaticky otáčí a tady je mechanismus, který posouvá ten dílec podle toho, jak to ten, jak to ta technologie vyžaduje. To znamená buď krátký dílce nebo dlouhý dílce a tak dále. To se všechno nastavuje. Je to plně automatický podavač, má to svůj ovládací panel a na něm se nastaví průměr, délka. Sám si automaticky potom spočte, kolik dílců z té délky se dá vyrobit a v jakém v podstatě průměru. Tyhle ty podavače, které tady v podstatě vidíte, se dají štylovat, jejich výška, podle toho, jaký ten obráběcí stroj předtím je. Další důležitou věcí je, že tenhle ten podavač je flexibilní v tom, že tyhle ty pouzdra, které tady vidíte, se dají potom vyměňovat. V každém pouzdře se dá zhruba obrábět nebo podávat průměry plus minus 4 mm. Pokud jdeme pod 4 mm, tak už se musí tyhle ty pouzdra vyměnit. To je ta přestavba na nějaký průměr, ta trvá zhruba dejme tomu půl hodiny. Ale v těch sériích velkých, protože tady tyhle ty podavače jsou zejména pro sériovou a velkosériovou výrobu. Takže se vlastně pohybujeme v rozmezí 10 až 80 mm, že? Ano. Další důležitá potom pozice je tady vlastně až vepředu, to je potom luneta. Ta luneta vlastně zajišťuje, aby ještě těsně před vstupem do stroje bylo maximálně, byla ta tyč maximálně vedená. Pochopitelně, že ve vlastním vřetenu toho soustruhu musí být taky vložky podle toho, jaký je tady průměr, protože jinak ve vlastním soustruhu by docházelo k vění a to by byl problém z hlediska obrábění a přesnosti. Pane inženýre, kde najdeme kontakty a informace o vašich firmách? O té dovozní MRG.cz a o té výrobní Koran? Tak pochopíte na našich webových stránkách. MRG.cz má www.mrg-cz.cz a Koran má www.koran-rankov.cz. Tak já vám děkuji za rozhovor a přeju, ať se vašim firmám i vám daří. Moc děkuju. Tak takhle vypadá poctivá česká výroba a poctivé české podnikání.